Novoluní ve Lvu se zatměním slunce. Jak jsem již zmiňovala, ve středu nás čeká novoluní ve znamení Lva. 19:36 na 21. stupni Lva potkávají se slunce a luna. Tentokrát nejde o obyčejné novoluní. Je spojené se zatměním slunce a tím se jeho význam ještě zesiluje. Je to takový zesilovač toho, co novoluní samo o sobě přináší. Novoluní vždy otevírá nový lunární cyklus. Něco končí, něco nového se rodí, ale ještě přesně nevíme, jakou podobu to bude mít. Je to semínko, zasazené pod zemí. Zatím ho nevidíme, ale proces ten již započal. Nejvýrazněji mohou toto novoluní vnímat lvi a vodnáři. Ti, co mají slunce, lunu, ascendent nebo některou z osobních planet přibližně mezi 18. až 22. stupněm tohoto znamení. Pro ně může jít ještě o výraznější předěl, uzavírání jedné etapy a postupné otevírání nové. Určitou výzvu nebo tlak ke změně mohou pocítit také býci a štíři, zejména pokud mají důležité body horoskopu kolem 21. stupně. A taktéž tady máme ještě dvě ohnivá znamení, berani a střelci. Pokud mají planety nebo důležité body také kolem 21. stupně, může pro ně toto novoluní naopak představovat podporu. K tomu něco nového začít, rozhýbat nebo si dovolit vykročit jiným směrem. Ale zatmění se samozřejmě netýká jenom těchto znamení. Každému z nás dopadá do určitého domu horoskopu a právě tam může otevírat nová témata. Když se podívám na rady k samotného novoluní, slunce a luna se potkávají v 7. domě. 7. dům jsou vztahy, partnerství, lidé, kteří stojí proti nám a nastavují nám zrcadlo. Jsou to ale také dohody a závazky, které vytváříme ve vztahu k druhým, ale i sami k sobě. Lev, ten potřebuje být autentický, potřebuje tvořit, zářit, projevit to, čím skutečně je. 7. dům nám ale připomíná, že nežijeme ve vzduchoprázdnu. Jsme neustále ve vztahu k partnerovi, rodině, přátelům, spolupracovníkům i světu kolem nás. A teď přichází část, která mě na tomto novoluní opravdu baví, ale zároveň mě nutí k zamyšlení, a to je sabiánský symbol. Ten pro 21. stupeň Lva zní: intoxikovaná kuřata mávají křídly a snaží se vzlétnout. Je to dost zvláštní obraz. Intoxikaci tady nemusíme chápat úplně doslova. Můžeme ji vnímat jako moment, kdy ztrácíme realistický pohled na své možnosti. Kuřata chtějí létat. Mají křídla, mají v sobě potenciál jednou vzlétnout, ale zatím na to nejsou připravená. Nejdříve musí vystřízlivět a potom dospět. A nebo naopak? Třeba zrovna to je poselství tohoto stupně. Vystřízlivět neznamená vzdát se snu. Znamená podívat se na něj znovu s čistou hlavou. A dospět neznamená přestat chtít létat. Znamená to dát křídlům čas, aby zesílila natolik, že nás skutečně unesou. Čas vystřízlivět. A právě tady se nám sabiánský symbol propojuje se samotným zatměním. Novoluní je tentokrát spojeno se zatměním slunce, je to okamžik, když se světlo na chvíli zastíní. Příroda se stiší a jakoby se moment stáhla sama do sebe. Zároveň tím otvírá koridor zatmění, který nás provede následujícími 14 dny až k úplňku v Rybách se zatměním měsíce. To bude 28. srpna. A možná je tohle ten čas vystřízlivění. Čas, který můžeme dát sami sobě.
Nemusíme hned vědět, kam letíme, nemusíme dělat velká rozhodnutí, můžeme se nejprve rozhlédnout a zkusit zjistit, kde vlastně stojíme. Protože lev, ten není jenom o tom být vidět, ale je o tvořivosti, radosti a schopnosti dát život něčemu, co skutečně vychází z nás. A tak se můžeme sami sebe ptát, co chceme tvořit. Co chci uvést do života, co je a není moje, co dělám jenom proto, že jsme se kdysi rozhodli, a naopak, co nás teď aktuálně volá. Možná totiž ona intoxikovaná kuřata docela dobře vystihují i něco z atmosféry tohoto roku. Můžeme mít pocit, že máváme křídly, snažíme se zorientovat, rozhlédnout se, změnit směr nebo něco nového vytvořit, ale ono to pořád nejde. Jakoby toho na nás bylo příliš. Příliš mnoho možností, příliš mnoho změn, příliš mnoho směrů. A výsledkem může být pocit, že je všechno chaotické a rozmazané. A tak tedy nemá smysl mávat křídlama ještě silněji. Třeba je právě teď ten čas na chvíli přestat. Vystřízlivět, rozhlédnout se, zorientovat se. Ta doba mezi dvěma zatměními nám může nabídnout prostor prodívat se na to, co skutečně chceme tvořit, kam chceme dál svou energii směřovat. Nemusíme teď zlétávat hned, ne teď o novoluní, i přesto, že se říká, že jsou to nové začátky. Ale novoluní a zatmění je trošku něco jiného. Můžeme vzlétnout, až přijde čas, až budeme připraveni a až zase uvidíme o něco jasněji. Pak můžeme roztáhnout křídla a potom vzlétnout. Přeji vám klidný čas mezi zatměními. A až přijde ten správný okamžik, tak přeji bezpečný let. S láskou, Klára Bernard.